podivem uběhl rok a dneska je 25. července a já zase slavím narozeniny. A já ho tady. Cítím se jako indická nevěsta. Za chvíli půjdeme ven a budeme mít takovou srílansko-indickou hostinu. Můžete se těšit. Mama. Ano, dneska máma slaví narozeniny. Začíná pršet a pomalu končí malá narozeninová oslava. Tak se s vámi loučím. Ahoj. Protože tak moc chtějí být, tam kde seš ty, nikdo ti neulehčí.